ty s kamarádkou ze školy. S kamarádkou a neměl být náhodou dneska na tréninku? No, no to odpadlo. Odpadlo? Co má znamenat tohle? Teď jsme tady na kafe, Antio. Jo, na kafe, jasně. No jasně, pak. Já jsem musela jenom sem do obchodu. Jsme se potkali. Já ti fakt nevěřím. Já... Můžeš se mi koukat do očí? Ježiš, v klidu. Jak v klidu? To fakt není v klidu. A jak to, že jsi mi prostě neozval? Jsem nějak to zapomněl. Děláš si ze mě prdel, zapomněl? Takže zapomněl, jo? Děláš si ze mě prdel? Nevážně, já s ním nemám pak nic společného. My dva už jsme skončili, navzdar. Docela historka. Docela bolela. Je tady něco k smíchu? No já s ním nemám absolutně nic společného, protože s sebou máte. Jasně, chápu.